Podnikatelská platforma Helas od roku 1997 podporuje, propojuje a oceňuje české podnikatele. Díky osobním rozhovorům a vnímáním různých situací, kterými firmy procházejí, přichází Helas s uceleným programem sdílení informací z biznesu, podnikání a rozvoje firm. Série vzdělávacích programů Akademie bod zlomu pro podnikatele podá pomocnou ruku při řešení nejpalčivějších problémů českých podnikatelů, majitelů a jejich top manažerů. Myšlenka na pozadí této akademie je, jak ve své nejlepší formě a kondici mohu řídit svoji firmu a život za 5 let od této chvíle. Jak posunout sebe a své týmy, firmy a její výsledky dopředu. Dozvíte se to a také mnohem více. Tématům se budou věnovat mimořádné osobnosti a specialisté. Srdečně vítáme paní Tamaru Šindelářovou, COO, Chief Operations Officer, partnera konzultační a vzdělávací společnosti Palatinum, členku expertního týmu Helas. No a jaké téma si Tamara připravila? Jde o cenu, ale pozor, psychologie ceny. Tamaru. Tak o peníze jde vždycky až na prvním místě. Takže tenhle kurz se vlastně věnuje, co kromě ceny je pro protějšek důležitý. Abyste vlastně dokázali velmi dobře vyvážet u vašich zákazníků, co si od vás kupuje. Protože nejužším místem řemesla obchodníků je, že se většinou bojí cenových námitek. A to slovo bojí je silný, ale je to tak. A může to být z několika úhlů pohledu. Třeba nevěří kvalitě vlastních produktů. Neumí techniku zdolávání námitek. Neznají vlastně psychologii ceny. A taky neví, když dají slevu, co to znamená, kolik dalšího toho vlastně musí prodat, aby firmě donesli stejný obrat nebo stejný zisk. To jsou dvě úplně jiné kategorie, protože oni ty počty nejsou v tomhle tom identický, jako jestli dáte slevu 20% ze 100 korun nebo 20% ze 60 korun. Není to 20 korun v absolutní hodnotě. Takže, co je důležitý? A na tom kurzu společně probíráme, jak vyvážit vlastně pro zákazníka cenu. A to je vlastně pomocí formou užitku. Hodně obchodníků neumí říct, co ten produkt nebo řešení zákazníkovi přinese. Ne z pohledu toho obchodníka, ale z pohledu toho zákazníka. Oni často neumí odpovědět na jednoduchou otázku, co si ten zákazník od vás vlastně kupuje. Protože kromě produktu, on si taky kupuje nějaký servis, přidanou hodnotu, štávní kulturu jednání a podobně. A důležité je vědět, pokud obchodník dobře nevyváží prezentaci ceny a nezná psychologii ceny, tak zákazník si vždycky vybere ten produkt, který je levnější, protože pro ně je to bezpečnější varianta. A vlastně tohle společně o tom kurzu probíráme. Já jsem si připravila stručný přehled na slajdu cíle a obsahy programu. Tady vidíte velmi zkráceně, jak se naučit správně a přesvědčivě prezentovat cenu. Jaké strategie a techniky můžete používat při prezentaci ceny, tak aby vám přinesly buď vyšší obraty nebo zisky, a jak se vlastně zlepšit v překonávání námitek při cenových jednání. Kromě cenových námitek se budeme bavit i o cenové strategii, budeme počítat, jak se poskytují slevy a budeme se vlastně bavit o faktorech úspěchu. Ale ty jsem vlastně pojmenovala předtím, než ten slajdík naskočil. Zkrátka, vaši lidé by neměli prodávat na ceně a měli by vždycky vědět, co je důležité pro vaše zákazníky kromě ceny a umět jim to dobře vyvážit. Podnikatelská platforma Helas Budujeme hrdé Česko konstantně a vytrvale přináší podněty, příležitosti a inspiraci. Zapojte se, nechte se ocenit, využijte ucelený program a navažte nové vztahy. Klikněte na naši webovou stránku hnec, tedy www.hnec.cz.